Zdravíčko, dámy a pánové, mé jméno je Fred a já vás vítám u dalšího videjka. Dneska máme pátek 13. a řekl jsem si, že konečně oživíme novou sérii, respektive tu starou. No a podíváme se samozřejmě na Scary Reddit, nebo Reddit jako takový. Pro nás je to samozřejmě ten Fredit, takže pokud vás napadají nějaké posty nebo něco, tak nám to tam dávejte, odkaz budete mi dole v popisku. No a můžeme si taky udělat reakce na nějaké vaše mimy, nějaké vaše výtvory, určitě se na to podíváme, protože tuto sérii bych chtěl rozhodně, ale rozhodně velice dobře rozjet. Předem vám chci poděkovat za vaši podporu, lidi se neskutečně skvělí, děkuji moc, vážím si toho. No a my se můžeme do toho pustit vesele dále, každopádně už to dále neprodlužujeme, dejte si hlavně něco dobrého k pití, případně k snědku a držte palce, aby dnešek dopadl co nejlépe. Každopádně, pohodlně se usaďte a začínáme. Mé jméno je Frajer. Can I borrow some sugar? Kamo, toto reálně potkat ráno, když třeba jako víš co, teď se probouzíš, teď se zvedáš a teď najednou vidíš toto, ochu, zesedu se na místě. To ti garantuju, toto je normálně humus. Ale je jasné, že to je maska jenom nějakého týpka, jo, která je dobře udělaná, je to dobře nasvícené, tak aby to vypadalo, samozřejmě nic z toho tady není skutečné, dámy a pánové. Každopádně, jako reálně bych se lekl. Já už jsem se lekl tolika věcí, ale prostě tohle, to je humus. To je prostě vyloženě humus tady toto. Fuj. No, tak samozřejmě tohle potkat večer, tak se zeptám, hele, jako sorry, nevím, co děláš sice v obýváku, ale mlíko je tamhle v kuchyni. Nedělám si srandu, samozřejmě tohle je takové znepokojující, bych až řekl, je to takové, nevím, každopádně nemám z toho úplně nejlepší pocit, ale je to divné, je to hodně divné a nechtěl bych to potkat, určitě ne. Jo, to je takové to, když se vracíš domů ze školy, takový ten podvečer, většinou v zimě na podzim to bývá, a teď musíš projít prostě touhletou uličkou. A co dělá každý, když jde touhletou uličkou? Já jsem to třeba dělával vždycky v Itálii, jsme byli takhle ubytováni prostě jednou. A vždycky, když jsme šli s rodiči, tak jeden šel tu, druhý šel tu, drželi jsme se za ručičky a já jsem co chvilku se prostě otáčel za sebe. Hochu, garantuju ti, že tady to budu dělat taky. Je to velice nepříjemné, ale párkrát tam ať projdeš, nic se nestane, je to v klidu a pak jednou půjdeš jakože nic a baf, jo, takže asi tak nějak, no. Každopádně znám to až moc dobře tady toto. A je to nepříjemné, je to fakt nepříjemné. Jo, ohledně tohoto koně, nechceš trávu? Ne. Ne, samozřejmě je to foceno v zimě a ty oči, jak to je nasvícené, prostě zvířatům svítí ty oči, když na ně posvítíte baterkou. A ono v rámci možností je to naleknutí, ale není to úplně strašidelné, je to spíš přirozený a tohle bych se určitě nalekl. Kdybych projížděl autem, tak samozřejmě přibrzdím, protože nemůžeš čekat, co se stane, ale je to prostě přirozené, je to přírodní ty oči a nevím, kolik zvířat tuto vlastnost má, jestli všechny, nebo je to jenom u některých, schválně mi to napište do dokumentu, ale myslím si, že je to. Já si myslím, že to je u všech zvířat, protože každé zvíře, které kdy bylo vyfocené prostě za tmy, s bleskem nebo se světlem, tak vždycky mělo zářivé oči, takže ať už je to přidáno efektem nebo ne, tak strašidelné to není, spíš je to prostě, že jako chápeš, je to přirozené spíš. A jo, ta maska tam. No tak co, tak prostě si znechal omylem odloženou masku, jak já kolikrát při natáčení a leknu se sama sebe, takže jako v klídečku. Co to kur... Teda ne, že by jako to, ale vy tam máte signál? Nevím. Já vím, to z něho trošičku hrubě, já vím. Ale jako vysvětlí mi to někdo, kdyby to bylo za tmy, tak je to jasný, ale za světla tohle si musela všimnout. Už když se zdívala do kamery, ne? What the fuck? Bráško, je tam hodně dobrá místnostka. A věř mi, že tam ti dám dobrý práš. Ne, samozřejmě. Toto vypadá, že to je prostě někde opuštěné. Může to být hřbitov, nějaká kaplička nebo tak něco to vypadá. Aspoň podle zdí bych to odhadoval. A je to takové to nepříjemné místo. A samozřejmě hold, když se tam podíváš a pak je tam takováhle silueta jako vzadu, jo, no tak v tom případě asi jakože se trošičku otáčíš a jdeš pryč. Tady asi není co řešit, prostě vidíš siluetu, jdeš pryč. A nebo uděláme takové to klasické hororové kliše, je tam někdo? Jako chápeme se prostě, jako tohle vidět, jo, a vědět, že to není můj odraz takhle s tím mobilem, tak asi padám pryč. Tam není o čem. Takže tak, no. Parádní 3D efekt, super. Malá holka, která si prostě pije pitíčko, super, s jablečnou šťávičkou, mua, dal bych si.
Jo, tenhle ten si tady vyplazuje jazyček prostě do kamery. Máma, která tohle celou dobu vidí za ním, úplně neřeší vrážko, to normálně vyfotí a pak... Ne, tak samozřejmě tohle jde krásně vidět, že to tam je prostě vytvořený 3Dčkem. A já, který se prostě těmahle věcma zabývá, tak prostě poznám, kdy je něco fakt vytvořené a... Jako takhle na vyděšení malých dětí asi jo, ale pro nás určitě ne, ale jako pokus dobrý, neříkám nic. jo, takže máme tady něco jako Martinka, nebo možná i vřísk od masku, kdo ví. Pak tady máme Diablíka a tady máme siluetu ducha, dámy a pánové. Your mom, when she comes in your room at 2 a.m. and finds you on your knees. Tak tohle je nejvíc klišé, dámy a pánové. Tak jako okej, no, tak pokud tohle viděla jako zrovna, když... tak asi by se lekla, jo, to určitě, ale... Kdo by to upřímně dělal, dámy a pánové? Veď mě dál, cesto má. Ne, tak samozřejmě zatmít takhle domů, tady po téhle cestě, jako máš tu lampičku, je to v pohodě. Já tam teda nic nevidím neobvyklého, nebo si to aspoň neumím tady nějak... Jestli vy tam něco vidíte, pište mi to prosím dolů do komentů, ale já tu nic nevidím. A jestli se tam jedná fakt o tu cestu, jenom vyloženě, tak je to v pohodě, máš to osvětlený. A tady když tak rožneš telefon. Ale jestli se bere v potaz ten les na téhle straně, pokud je to teda les, pokud to není park, tak možná, že to může být trošičku nepříjemný, ale věř mi, že jsem procházel horší, takže asi tak, no. A tohle je přesně ono, když se vracím domů večer, většinou s kámošema jedeme, víš co, prostě pryč 30-40 kiláků od domu, řeknu mamce prostě, hele, jedu s klukama ven, jo, vrátím se třeba ve 12 v noci nebo tak něco. A takhle jsem se jednou vracel ve 2 ráno, jo. A prostě tohle je ta klasická lesní cesta, my jo tady máme taky, jo. Není to úplně v lese samozřejmě, ale v lese už jsem taky jel přes noc a není to nic příjemného, ještě když máte ta dálková světla prostě rožnutá, tak jako není to příjemný, ale není to strašidelný, prostě akorát se snažit jenom co nejrychleji to projet bez žádných problémů a jedete dál, jako jo. Ale pro někoho se to může fakt zdát, že čekáte, co tam na vás jako vybavne a maximálně tam na vás vyletí srnka nebo zajíc, jo. A pokud se poštěstí, tak jelena, které, díky kterému byste byli schopni si aj vyskočit z auta a vyfotit si, jo, protože to se dneska už prostě nevidí. A liška je na denním pořádku, takže asi tak nějak. Takový ten klasický strašidelný art, hele, uděláme tmavý obraz nějaké místnosti, nějakého nasvíceného oblouku a dáme tam prostě temnou siluetu do pozadí, to bude fungovat, jo. Jako jestli někdo z vás věří tomu, že tohle je reálná fotka, dámy a pánové, tak... Tohle je prosím vás takový krásný namalovaný art, protože tohle nemůže být ani vyfocené a jde vidět, jak tady typek použil doslova voskovky. Ale zase jako na druhou stranu, proč ne? Je to umění? Je. A já samozřejmě každé umění respektuji, takže asi tak nějak, dámy a pánové. Ano, klasické kreatury, které prostě musí vzbuzovat takovou tu... Samozřejmě toto jako asi bych potkat úplně nechtěl, nicméně jasné, že tohle v životě nepotkáme, možná tak hluboko v oceánu. Každopádně, jako jo, může se to stát nepříjemné, ale že by to existovalo, prosím vás. Ale je to nepříjemné, jako ano, samozřejmě opět vyfocená místnost, prostě tmavo všude a dáme tady siluetu nějakého strašaka, to bude stopro fungovat. Něco mi říkal, že tady máme Reddit z Fasmobovie. Ne, tak samozřejmě musíme brát v potaz, že prostě fotky jako fotky a efekty jako efekty. A když to dáme do sebe, vzniknou krásné obrázky. Takže tak, no. OK? Vy v tom vidíte něco? Já v tom nic nevidím. Když to rozkliknu na větší, tak ne. Ne, já tam nic nevidím, dámy a pánové, schválně. Jestli vy něco vidíte, napište to do dokumentu, tohle mě celkem zajímá, já tu nic nevidím. Však pohoda. Jako nic. A ano, klasický Slenderman. Kde jsou ty doby, kdy jsme věřili tomu, že v lesích opravdu pobíhá tato postava v kvádru bez obličeje a kdykoliv se na ní podíváte, začne vám šumět v očích, ty vole. To byly doby, ty bráško, a pak jsme nechtěli prostě domů večer, jo, to bylo hrozné, ježiši.
O môj bože, to byly doby, proboha. Kamo, ale tak tohle je humus. Tohle je vyloženě humus. A kdybych se procházel v budově a viděl bych tam typka, jak si takhle hraje na piano a vypadá takhle, tak se asi rozloučím se životem. Tohle je hrozné. Holy shit. Každopádně, tady bych to asi, dámy a pánové, raději ukončil. Takže dámy a pánové, tohle je konec dnešního videa. Pokud se vám video líbilo, zanechte like, případně odběr, budete moc hodit. Jo, a nějaký hezký komentík, co bych mohli natočit příště. Případně, co se vám stalo za dnešek, pokud pátek 13. vám přišel jako šťastný den, nebo nedej bože nešťastný. Ale podělte se s vaším názorem dole v komentářích, budu za to moc rád. Každopádně lidi, se s vámi loučím a u dalšího videa, které určitě vyjde již brzy, na viděnou a hlavně ve zdraví. Čus.